Takže čau, já jsem Kubík a dneska bychom chtěli natočit pozvánku na server a je tady se mnou Mega Monster. Welcome. A no, řekl bych, že tohle je dobrý server. No zatím tu jsou jenom 3 hráči, protože už je kolik? 5? No to není moc. A no. Jenom prostě to řekni, že zakrývám celou Warp Event. Dobře. Čekaj, co Kde jsi? Hele, kde jsi? Aha, ty se tu díváš na frakce. Jo, jsou tu frakce a ještě tu zatím není rezidence a... Bedrock! Jo, jsou tu frakce, není tu reska, jsou tu jen takové blbíny, no blbíny to zase nejsou, ale je tu zakázané nadávat, spamovat, dobře, dělat reklamu. To se pak podíváme. Voda a tedy. Pak tu je povolené, čo vás to potěší griefy, je tu povolen grief. Dobře, a tak dále. Dobře. Tady, jak vytvořit frakci, to si můžete přečíst, až to přijdete. IP bude v popisku videa. Dobře, dej se pryč. Tady je majitel serveru, je dost hodný, že jo? Hele, tady je Eventer. Jo, a tady je Eventer. Ahoj. Co to dělá? Jo, majitel nebo jak to říct, ne? Tady chybí 2 admini, jsou asi tam jo, a ještě na začátku dostanete od něho takovou hlavu a napíše vám to, že něco chcete. Jakože můžete si s ním dělat, co chcete, to je fuk. Dobře, a už se nám tu připojil nový hráč. A to jste ještě ani nezveřejnil, a to jste ještě ani nedal na YouTube. Dobré, takže tady jsou ty pravidla, zakázané nadávat, spamovat, dělat reklamu na fora, servy a tedy. Porušení permaban, povolené grief, ničení, vykládání frakcí a tedy a zabíjení. VIP tady ještě není. Je tady, tenhle server je asi jak dlouho, není ani měsíc. Jo, a je tu nový plugin, nebo co to je? Mod, nebo není to mod ani plugin, ale nic takového. Ale je prostě, že když v PvPčku, nebo prostě kde není jako, jak se tomu říká, kde není PvP, jako že se můžete být, tak prostě z vás teče krev. To je úplně nové, protože mě to tehdy vyhodilo 2krát ze serveru. Takže mi to tam pak psalo, že takže... Jo, takže tohle je... Čekat. Ne, ne, pomozte mi někdo. Já jsem v pastí. Dobré, já jsem helper, takže můžu dělat lomeno MC, takže tady vám, tady vám ukážu takový spavon, je docela hezký. No, je dost hezký, i když pomoc hezký teda není. Je hezký, ale musí tady být ještě shop a tak, to nevím. Shop by jsem tu ani moc do tohohle serveru nehodil, když tu jsou frakce. To bylo také divné, takové útle. No, takže, co bych k tomu ještě mohl říct, nebo co bychom k tomu ještě mohli říct? Čau, ty trubka, jsem na věži. Dobře. Papa. Ještě bych vám mohl ukázat. Počkej, si chci proletět na sklu. Já se chci proletět. Vám ukážu můj barák. Všechno tady trvá 2 sekundy, někdy 1 sekundu, nevím. Takže já jsem háj. Tohle je můj barák. Začal jsem asi pondělí nebo úterý. Tady je moje... Dneska není ani pondělí, ani úterý. Trošku velká farma. Tady bambusy, mrkve, obilí. Jo, a hlavně, že jak jsme tu přišli, takže to je hodně malá farmička, tohle to kaktusy a... je velmi malá farmička. Tady vám ještě ukážu můj sklep, jakoby. A já mám tu sklad, ještě si ho budu zvětšovat, protože mi dost nestačí.
A pak ti ukáž naše české, jak se nám to tu vytrojil úplně. Tady ještě, no tady mám trošku pokladu. No tady nic. Hej, ukáž, jak se nám to tu úplně vytrojil, jak si Pojď, za pojď. to lítací sklo. To nejtrol. Tady mám něco z nedru. Jsem dneska No tak víte co, než on tu doletí, tak já si to ve screenu, počkejte. Niagarské vodopády. Až na tu hovnokabinku vzadu. Napiš, že chceš event. Tady jsem dneska vyhrál event, tady jsem vyhrál brnko, meč, to si pak stopněte, jestli chcete, a krumpáč. Je to dost dobrý server, jsou tu hodní admini. To už si říkal 600krát. To je jedno? Ne. A, Ještě on pořád bude otravovat. no. Hele, přiznaj se, že ty nenatáčíš. Natáčím. A tamhle je Mega Monster, tady je od kámoše barák. Čárka mrkví. Takže A pak tu jsou ještě takové koleje, které tu udělal. Kde tu udělal? Exhill. A tady, Jo, protože já tu jsem sotva na tom serveru ani ne. tady jsem si trošku hrál s nima. To jsou moje Niagarské vodopády, tak jak mi zničí, tak nakopí prdel. Tady kámoš říká tomu Zelen farma, nebo tak nějak, že? Jo, Zelen farma. Ne, Zeleninová farma. Dobře, A dneška to je Zeleninová farma, jo. Tady mají koš, tady, Ač tam. tady krv, to se tu pak musí zničit, ty vodopády. Nevím, co to je. Tu si úplně prdel. Kytka. A asi nic víc. Ještě vám ukážu ten od kámoše barák. Který jsme původně chtěli rozgrýfovat a chtěli jsme tam mít Ne, barák, ale Počkej, budeme myslím ho tam, od Ryši. budeme. Myslím od Ryši, ne od Ondry. Počkej, aha, od Ryši, tak to jo. Protože tam od Exchila jsme to úplně rozgrýfovali, pak jim to můžeš aj ukázat. Napsal jsem mu to i na Skype, že jestli tu nepřijde do 2, ne, prostě jestli tu nepřijde, tak mu to rozgrifujem. A bude to náš znameček, shit, on mě portal na event, Zničíme. No a tady má nějaký sklad. A nedají pokoj. Tady má netherport, no, docela dobrý sklad. Mně se to tady líbí, tady má koš. Nemůžete tady spadnout. Počkej, tady je A já vaši. bych to už asi ukončil, pak nevím, jak dlouho natáčím. Jo, a ještě jim ukáž, jako ten trošku event jim teď ukáž, už se spustil. Dobře, Proboha, moje neoblíbené 4 bloky jumpů. dobře, řeknu, aby mě portnul. Já to pak ukončím a zkusím Teď to máš na spavnu, ne? Jako ten portál. Jo, a tady je ten event. Ne. Celkem sexy. Dejte like pro moje sexy možný pro moje sexy možný brnění Dobře, a tady pro si moji to nebudu skočit. sexy hlavu, co jsem měl na sobě na spavně u pravidel a Jinak jsem to už jednou celé dal. Vyhrál jsem meč Diamantový Sharpness 5. jo, ale oni tu dávají docela dost dobré, ty blbínky, jakože ceny, tak tohle ale nejde skočit, to jsou 4 bloky pro mě. Ale jde. Ježiš, to jsou jako, já vím, že jdu skočit 4 bloky, ale nejde to prostě, to je strašně těžké. My už bychom to ukončili, že jo? Jo, Takže- můžem. Tak mě se stejně moc ani nechtěl natáčet. Původně jsem, počkej, já jsem to, jo vlastně ty mi to říkal, sorry. Dobře, takže já to to nejde. ukončím a čau, ty taky pozdrav. Welcome.